Devhocího. Monika Novotná, poprvé náš zvláštní zprávy. Dostali jsme hrozně, dalo by se říct, nesplnitelný úkol, zpracovat tuto knihu. Tato kniha obsahuje 830 velmi záživých stránek plné napínavého a dobrodružného čtení. Jmenuje se Čeští spisovatelé 20. století. Musím říct, že jsem se do této knihy zamilovala a proč vám o ní již více nebudu říkat. Všichni stále zbytek života. Malinková příručka. To jsem nějak zaseklada. Ono si to řekl. Vidíte tu zasranou kameru. A co mě tu chtěla zabít? Jsem ohromena knihami. Toma. Ježí, to nevím. Tahle je lepší. Když si před chvíli představovala tam, že to je nejlepší. Tak musíš opravit, tady ale ovšem nejlepší. Čtenáři, studenti i kulturní pracovníci různých oborů dnes často volají po encyklopedii. Vin, této knize je zachycen a vyplňuje světelnou mezeru. Mezeru? Jak musíš tu většinou slovit? To nejlepší pro mě. Nejlepší. Tada, pa, para, pa, pa, para, para.